Dobrý den, jmenuji se Kateřina Šalner a jsem zástupkyní pro odborné vyučování na Střední umělecké škole v Ostravě. Zde se nacházíme v krásných prostorách Opavské galerie v Domě umění, kde naše škola prezentuje své obory. Pokud bych vám mohla ještě nastínit naše obory, tak je to grafický design, kde má zaměření na počítačovou grafiku, animaci, ilustraci, anebo fotografie a média, malba, dále potom keramika a průmyslový design, kde zase máme zaměření obalový design. To je tak krátce, co bych představila naše obory a něco málo o mě. Já teda vyučuji na oboru grafický design, na zaměření počítačová grafika a mým takovým zájmem největším je typografie a písmo, kde žáky vedu k realizaci abeced a různých typografických tiskovin. Ráda bych vás na tuto výstavu pozvala, kde můžete zhlédnout průřez našich prací ze Střední umělecké školy v Ostravě.